O zákonodárci Likurgovi nelze nic bezpečného říci, neboť i o jeho rodu, i o jeho pobytu v cizině, i o jeho smrti a především o jeho zákonech a o jeho působení ve správě státní máme zprávy, které si navzájem odporují. Nejméně shodně se však uvádí doba, v které tento muž žil. Neboť jedni tvrdí, že nejplodnější léta strávil zároveň s Ífitem a společně s ním nařídil příměří během olympijských her. K nim patří i filozof Aristoteles, který jako důkaz uvádí diskos v Olympii, na němž se zachovalo vyrité jméno Likurgovo. Druzí zase, kteří počítají čas podle posloupnosti spartských králů, jako například Eratosthenes a Apollodoros, o něm dokazují, že byl o několik málo let starší než první olympiáda. Timaios se domnívá, že ve Spartě žili dva Likurgové, nikoli však ve stejném čase, a že se jednomu z nich vzhledem k jeho proslulosti přičítají činy obou. Starší z nich prý žil nedlouho po době Homérově, ba někteří tvrdí, že se s Homérem osobně stýkal. Také Xenofon uvádí svou domněnku o jeho starobylosti a říká, že tento muž žil za času Herakleovců. Ovšem svým rodem patřili k Herakleovcům i nejmladší ze spartských králů, avšak on, jak se zdá, chce tímto jménem označovat jen první potomky Herakleovi nejbližší věku Herakleovu. Přesto však, ať zprávy dějepisné se jakkoliv rozcházejí, pokusíme se vylíčit život tohoto muže, přičemž se budeme přidržovat těch zpráv, které si nejméně odporují nebo mají nejznamenitější svědky. Ačkoliv básník Simonides neuvádí jakožto otce Likurgova Eunoma, nýbrž Likurga i Eunoma pokládá za syny Pritanidovi. Přece jen většina spisovatelů neodvozuje jeho rod takto. Nýbrž tvrdí, že Proklés, syn Aristodémův, měl syna Soa, Soos měl syna Euryponta a ten pak syna Pritanida, Pritanis Eunoma, Eunomos měl s první manželkou syna Polydekta a s Dionasou mladšího syna Likurga. A jak vyvozuje Deutychidas, pochází Likurgos v 6. pokolení od Proklea, v 11. od Heraklea. Ze všech jeho předků dosáhl největší vážnosti Soos. Za něhož si jednak Spartané podrobili Heiloty, jednak získali rozsáhlé území, jež odňali Arkadům. Vypráví se také, že Soos byl kdysi od Kleitorských obklíčen v krajině nebezpečné a bezvodné a že jim přislíbil, že jim dobyté země odstoupí, jestliže on sám i všichni jeho lidé se budou moci napít z blízkého pramene. Na to potvrdil úmluvu přísahou, svolal své vojáky a potomky Herakleovi a prohlásil, že postoupí královskou důstojnost tomu, kdo nebude pít. Ale poněvadž se nikdo nezdržel, naopak všichni pili. Přistoupil i on sám, jako poslední, ještě za přítomnosti nepřátel, se pokropil vodou a pak odešel. Ale území podržel, neboť všichni prý nepili. Ale ačkoliv se mu za to podivovali, přece jeho dům nenazvali po něm, nýbrž po jeho synovi, domem Euripontovců. Poněvadž, jak se zdá, Euripon poněkud zmírnil příliš monarchickou vládu, aby si pro sebe získal přízeň lidu a zavděčil se mu. Ale když po tomto zmírnění lid nabýval smělosti a pozdější králové byli jednak nenáviděni pro násilnosti vůči lidovým vrstvám, jednak se poddávali kvůli přízni nebo ze slabosti, zavládli ve Spartě na dlouhou dobu nezákonnost a nepořádek. Za těchto okolností se stalo, že skonal i kralující otec Likurgův. Když totiž chtěl zabránit jakési šarvátce, zemřel by v zasažen kuchyňským nožem a zanechal královskou vládu svému staršímu synovi, Polydektovi. Když pak i tento po krátké době zemřel, měl královat Likurgos, jak se všichni domnívali. A v skutku královal, než vyšlo najevo, že bratrova manželka je těhotná. Jakmile se to dověděl, prohlásil, že království patří dítěti, narodí-li se chlapec. Sám pak řídil vládu jako poručník. A poručníky nezletilých králů nazývali lakedaimoniané prodiky. Když pak žena k němu potají poslala, s ním se domlouvala, že chce plod usmrtit za předpokladu, že se stane jeho manželkou, jakožto spartského krále, zošklivil si její povahu.
ale proti samotné nabídce nic nenamítal. Nýbrž stavěl se, jako by ji schvaloval a přijímal. Jen podotkl, že si nemá vyhnáním plodu a užíváním léků kazit tělo a vydávat se v nebezpečí. On sám, že bude mít na starosti, aby se novorozeně ihned odklidilo. Takto tu ženu udržoval v naději, až do chvíle, kdy měla rodit. Jakmile se však dověděl, že pracuje k porodu, poslal k ní lidi, kteří by byli důvěrnými svědky při porodních bolestech a stráže, jimž bylo nařízeno, aby narodili se děvče, je odevzdali ženám, jestliže však chlapec, aby ho přinesli k němu, ať cokoliv právě dělá. Tak se stalo, že ve chvíli, kdy obědval z archonty, narodil se mužský potomek, i dostavili se sluhové a přinášeli mu pacholátko. Lykurgos prý dítě přijal a k přítomným řekl, cituji, narodil se vám král, Spartané. Konec citace. Na to položil toho chlapečka na královské místo a nazval ho Charilaos, protože se všichni nadmíru radovali, obdivujíce se jeho velkomyslnosti a spravedlnosti. Panoval tedy v celku 8 měsíců. Byl však i jinak u občanů ve veliké vážnosti a víc bylo těch, kteří mu byli oddáni pro jeho skvělé vlastnosti a kteří byli ochotni vykonávat jeho rozkazy, nežli těch, kteří ho poslouchali jako králova poručníka a držitele královské moci. Ale našli se i takoví, kteří mu záviděli a poněvadž byl mlád, pokoušeli se stavět na odpor při vzrůstu jeho moci a nejvíce příbuzní a přátelé královy matky, kterou pokládali za zneuctěnou. A její bratr, Leonidas, se značnou drzostí jednou Lykurga pohanil a dal mu najevo, že dobře ví, že on sám má v úmyslu zase jednou královat, čímž už napřed Lykurga podezříval a osočoval, že nastrojil úklady, kdyby mladičkého krále potkala nějaká zlá nehoda. A takovéto asi řeči vycházely i od oné ženy. To Lykurgos těžce nesl a obávaje se tajných piklů, umínil si, že se vyvaruje takového podezření pobytem v cizině a že bude tak dlouho na cestách, dokud jeho synovec nedosáhne mužného věku a nesplodí následníka trůnu. Takto se vydal na moře a nejdříve přišel na Krétu. Tam poznal místní zřízení obce a setkal se s muži vynikajícími věhlasem. Část zákonů si s nadšením oblíbil a přijal je, aby je přinesl domů a použil jich, některé však také zavrhl. Také si tam úslužností a přátelstvím naklonil a poslal pak do Sparty jednoho z těch, kteří tam byli pokládáni za moudré a znalé politického dění, totiž Thaléta, jenž byl považován za lyrického básníka a toto umění na oko provozoval. Ve skutečnosti však konal to, co se dalo čekat od nejlepších ze zákonodárců. Neboť jeho písně byly řeči, které svými nápěvy a rytmy vybízely k poslušnosti a svornosti, řeči, jež měly v sobě mnoho půvabného a konejšivého, takže ti, kteří jim naslouchali, nevědomky zušlechťovali své mravy a přátelili se v usilovné snaze o dobro, kdežto dříve tam bývalo domovem vzájemné záští, takže Thales do jisté míry razil Lykurgovi cestu k vzdělání spoluobčanů. Z Kréty odplul Lykurgos do Asie, aby prý porovnával s přísným a jednoduchým způsobem krétského života jonskou nádheru a rozmařilost. Jako lékař porovnává se zdravými těly, neduživá a chorobná. A tak mohl zkoumat rozdíl způsobu života a ústavního zřízení. Tam se prý také nejdříve setkal s homérskými básněmi, které, jak se zdá, byly uchovávány u potomků Kreofilových. A poněvadž zhledal, že je v nich přimíseno lecos politického a vzdělávacího, což je hodno nemenší pozornosti než zábava směřující k rozkoši a nestřídmosti, dal je značením obsat a sebrat, aby je přinesl domů. Byla již ovšem jakási matná pověst o těchto básních i u řeků, ale jen někteří měli z nich části, neboť toto dílo se rozšiřovalo porůznu, jak tomu chtěla náhoda. Avšak především Lykurgos je první, který je uvedl ve známost. Egypťané se domnívají, že přišel Lykurgos i k nim a že největší obdiv měl proto, že vojenský stav byl oddělen od ostatních stavů, což přenesl i do Sparty. A tím, že od sebe oddělil i řemeslníky a umělce,
učinil obecné zřízení v pravdě městským a vzorným. V tomto bodě ovšem přisvědčují Egypťanům i někteří z řeckých spisovatelů. Ale pokud vím, nikdo netvrdí, kromě Spartana aristokrata, syna Hipparchova, že Lycurgos přišel i do Libie a Ibérie a při cestě Indií, že se stýkal s gymnosofisty. Avšak Lakedémoniané pohřešovali nepřítomného Lycurga a často pro něj posílali, neboť králové mají jméno a důstojnost, ale jinak nic, čím by se lišili od lidu. Kdežto Lycurgos má povahu vladařskou a schopnost občany si získat a vést. Ba ani samým králům nebyla přítomnost tohoto muže proti vůli, naopak doufali, že budou méně vydáni na pospas bujnosti lidu, bude-li on přítomen. I navrátil se k občanům, kteří takto smýšleli, a jel se ihned rušit dosavadní poměry a měnit obecní zřízení, neboť částečné zákony nemohou nic uskutečnit ani nést užitek, jako když někdo neodstraní z těla chorobného a všelijakými neduhy naplněného onu směsici závad, nevymění jí léky a pročišťovacími prostředky a nezačne nový způsob života. Když tedy pojal takovýto úmysl, odebral se nejdříve do Delf, když tam vykonal oběť Bohu a otázal se na radu, vrátil se domů s onou proslavenou věštbou, v kterého Pythia nazvala miláčkem Boha a spíše Bohem než člověkem. A poněvadž prosil o dobré zákony, pravila, že Bůh mu je dává a schvaluje zřízení, které bude daleko nejlepší ze všech. Toho velmi povzbudilo. I získal se na svou stranu nejlepší muže a vybízel je, aby se s ním na tomto úkolu podíleli. Nejdříve o tom rozmlouval potají jen s přáteli, potom jich tímto způsobem znenáhla přibíral víc a víc a sjednocoval je k provedení svého úmyslu. Když pak nadešel vhodný čas, přikázal 30 nejpřednějším mužům, aby při rozednívání přišli se zbraněmi na tržiště, aby tak poděsili a zastrašili protivníky. Z těch, nám 20 nejčelnějších, zaznamenal Hermipos. Toho pak, jenž měl největší účast na všech podnicích Lycurgových a v zákonodárství byl jeho nejdůležitějším spolupracovníkem, nazývají Artmiadem. Kdy začínal zmatek, utekl se král Charilaos do chrámu Chalkiojky, neboť se obával, že celá ta věc je namířena proti němu. Když však se mu dostalo přísežného ujištění a dal se v té věci přemluvit, vyšel odtamtud a účastnil se toho, co se dělo, neboť svou povahou byl člověk mírný. Takže prý i Archelaos, jen spolu s ním královal, řekl lidem, kteří tohoto jinocha chválili, cituji, jak pak by nebyl Charilaos ušlechtilým mužem, když se ani na špatné nehněvá? Konec citace. Z většího počtu nových Lycurgových zřízení nejpřednějším a nejdůležitějším bylo ustanovení rady gerontů, o němž Platon říká, že v největší míře přispělo k blahu a umírněnosti, neboť bylo přimíšeno k bující královské moci a nadáno stejným právem. Neboť obec, která sem tam kolísala a klonila se hned na straně králu k samovládě, hned zas na straně lidu k lidovládě, když se nyní moc gerontů položila doprostřed jako přítěž a nabyla tím rovnováhy, získala nejbezpečnější pořádek a klid, poněvadž o něch 28 starců se jednak pokaždé stavilo na stranu králů, bylo-li třeba postupovat proti lidovládě, jednak zase posilovali lid, aby nedošlo k tyranidě. Aristoteles říká, že byl ustanoven tento počet starců, neboť z 30 mužů, kteří byli nejdříve na straně Lycurgově, dva pak ze strachu od toho podniku ustoupili. Sphairos však tvrdí, že hned od počátku byl takovýto počet účastníků onoho záměru. Snad k tomu také přispěla dokonalost tohoto čísla, které vzniká násobením sedmičky čtyřkou a poněvadž se rovná součtu svých násobitelů, je po šestce dalším dokonalým číslem. Avšak mně se zdá, že především proto zavedl ten počet starců, aby všech dohromady bylo 30, když se k o něm 28 ještě přidávají oba králové. I dal si na tomto novém úřadu Lycurgos tak záležet, že o něm přinesl z Delf věždbu, kterou nazývají Rehetra. Zní asi takto, cituji. Když si vystavil chrám Diovi Silaniovi a Aténě Silanii, když si dal zřídit Fíly a Oby, a když si ustanovil radu 30 starců z náčelníky, shromažďuj čas od času lid mezi Babikou a Knakionem
a tam přednášej návrhy i je odmítej, ale lidu náleží vláda a moc. Konec citace. V oněch slovech zřídit Fíly a Oby je význam rozvrhnout a rozdělit národ na třídy, z nichž jedny nazýval Fíly, druhé Oby. Náčelníky se nazývají králové. Apelazein značí shromažďovat lid, neboť Lykurgos odvodil počátek a původ tohoto zřízení od Apollona Pýthyjského. Babiku a Knakion nyní nazývají Oinus. Aristoteles uvádí, že Knakion byla řeka Babika most. Uprostřed nich konávali lakedaimoniané shromáždění lidu, neboť tehdy nebylo ani sloupořadí, ani nějaké jiné úpravné zařízení. Lykurgos se totiž domníval, že tyto věci docela nic nepřispívají k dobré poradě, ba spíše jdou na škodu, neboť činí mysl shromážděných titěrnou a nadutou prázdnou domýšlivostí, když mužové rokující v radě buď pohlížejí na sochy a obrazy, nebo na divadelní jeviště, anebo na stropy radnic nádherně vyzdobené. Když pak se lid shromáždil, nedovolil přednést návrh ostatních nikomu, leč radě gerontů a králů, ale lid měl výsostné právo jejich návrhy potvrdit nebo odmítnout. Ale když lid později vypouštěním některých částí nebo zas jejich doplňováním usnesení rady překrucoval a násilně převracel, králové Polydoros a Theopompos připojili tajně k oné rhétře ještě tento doplněk. Cituji. Kdyby se však lid chtěl rozhodnout pro něco nenáležitého, nechať kmeti a náčelníci odpadnou. To znamená, ať nedají svůj souhlas, nýbrž ať se naprosto vzdálí a lid rozpustí, poněvadž rozhodnutí převrací a přeměňuje proti obecnému dobru. Konec citace. I oni přesvědčili občany, že to Bůh nařizuje, jak to kdesi připomíná Tyrtaios těmito slovy. Cituji. Vyslechli Foiba a Spýthóny domů si přinesli potom výroky dokonalé s věštbami, jež jim dal Bůh. Králové ctění jak bozy, nechť vliv mají největší v radě, kteří za úkol mají o Spartu nádhernou dbát, po nich rádcové staří a po nich mužové z lidu, z nich pak ať upřímnou řečí promlouvá za druhem druh. Konec citace. Ačkoliv Lykurgos tímto způsobem státní správu smísil, přece jen jeho následovníci pozorovali, že oligarchie je ještě bezuzdná a mocná, že se nadýmá a vzpouzí i vloží na ni, jak říká Platón, ještě jako uzdu moc eforů, kteří poprvé byli ustanoveni s Elatem v čele asi 130 let po Lykurgovi, a to za krále Theopompa. Ten prý odpověděl své choti, když mu vyčítal, že odevzdává synům královskou moc menší, než ji sám přijal. Cituji. Tím větší, čím trvalejší. Konec citace. Ve skutečnosti však také dál už nic nestratila, krom toho, co bylo nadpříliš, ale tím zas unikla závisti a nebezpečí, takže nezakusila to, co mesénští a argejští učinili svým králům, kteří nechtěli v ničem povolit a uvolnit něco ze své moci ve prospěch lidu. A to učinilo Lykurgovu moudrost a prozíravost nejvíce zřejmou těm, kteří pohlíželi na rozmíšky mezi lidem a králi a dále i na zlé veřejné poměry mesénských a argejských, příbuzných a sousedů. Ti, ač dostali zpočátku stejná práva, ba jak se zdá měli větší příděly pozemků než oni, přece však žili blaženě jen po nedlouhý čas. Jednak nadutostí králů, jednak neposlušností širokých vrstev, zrušili platné řády a ukázali, že vpravdě božským požehnáním byl pro Spartany ten, jenž u nich zařídil a složil nynější správu obce. Druhé pak, a nejodvážnější z obecných zařízení Lykurgových, bylo rozdělení pozemků. Poněvadž byla tehdy ve Spartě hrozná nerovnost a mnoho nemajetných a chudých dotíralo na obec, bohatství však se nahrnulo jen k některým. Tu Lykurgos chtěje vypudit jednak pýchu a závist, jednak zločinectví a hýřivost a nad to všechno ještě těžší a větší neduhy obce, totiž bohatství a chudobu, přemluvil občany, aby veškeré pozemky spojili v jediný lán a pak znova rozdělili a potom, aby všichni spolu žili ve vzájemné rovnosti, majíce stejný podíl výživy, takže by přednost vyhledávali v ušlechtilosti, poněvadž by pak mezi jedním a druhým nemělo být žádného rozdílu a žádné nerovnosti,
kromě té, kterou určuje Hana špatnému jednání a chvála ušlechtilým činům. Když tento svůj návrh uváděl ve skutek, rozdělil celou lakonskou zemi mezi okolní obyvatele na 30 000 přídělů, avšak pozemek, náležející k obvodu města Sparty, na 9 000 dílů. Tolik přídělů totiž připadlo samotným Spartanům. Někteří však uvádějí, že Lycurgos vyměřil 6 000 podílů a 3 000, že potom připojil Polydoros. Jiní zas, že Polydoros stanovil polovinu z těch 9 000, druhou polovinu pak Lycurgos. I byl příděl každého tak veliký, že každému muže přinášel jako výtěžek 70 medimnů ječmene a ženě 12 a k tomu poměrné množství tekutých výrobků. Domníval se, že tolik jim postačí, totiž tolik výživy k blahobytu a dostatečně i pro zdraví a nad to, že nic víc nepotřebují. Vypráví se, že jednou později po svém návratu se procházel po polích právě požatých a viděl, jak stohy stojí jeden vedle druhého a jsou souměrné. Usmál se na přítomné a řekl, že lakonská země mu připadá jako majetek mnoha bratří, kteří se právě mezi sebou podělili.